Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny a dneska se podíváme zase na jednu deskovku. I pokud deskovým hrám neholdujete, tak tohle jako možná budete tematicky znát, protože jde o deskovkovej Fallout. Slavná videoherní série, která je skoro synonymem pro postapo, tak dočkala se téhleté hry, kterou nám kompletně do češtiny lokalizoval Blackfire. A podobně jako v té hře, jste v nějakém základním táboře, procházíte pustinou, objevujete věci, bojujete s příšerama a plníte questy. Cílem té hry je získat co největší vliv, abyste byli prostě mástrem té pustiny, dřív než se to jako povede vašim spoluhráčům, nebo než ten vliv získá nějaká jako z frakcí. Vždycky si vyberete scénář, třeba v kampani jménem Pustina proti sobě jde Bratrstvo Oceli a Enkláva, v jiném zase Otroci a Otrokáři, a vy se můžete rozhodnout, jak budete plnit úkoly, na kterou z těch stran se přikloníte. Vtipný je, že váš protihráč může plnit úplně jiný questy, může se snažit to prostě o jiný cíl, protože může mít jiný kartičky, který mu zajistují vliv, a tak se v tom budete hezky mydlit. Je to právě hra, která, kde jako sice jste se spoluhráči na jedné mapě, ale nebojujete proti sobě, nezabíráte nějaký území, prostě tak, jak plníte ty úkoly, tak se ta hra vyvíjí. Je to trošku podobný This War of Mine, o kterém jsem kdysi mluvil, akorát tam byl jako jeden velký příběhový deník a vždycky se něco stalo. Tady se spíš ty úkoly tahají jako z balíčku podle toho, jakým směrem se ten příběh vyvíjí a jsou navázaný na ty kampaně. A je to opět takový jako RPGčkový, těch kartiček je tam přes 150, takže nebudete pravděpodobně nikdy pamatovat. A můžete se rozhodnout, jakou cestou půjdete, kolikrát úkol, který vypadá jako hrozně fajn, nebo řešení, které vypadá hrozně fajn, tak může skončit blbě. Asi nemá cenu to tady moc obkecávat, pokud jste fanoušci Falloutu, tak si to pravděpodobně hodně užijete, i pokud jste fanoušci deskovek, čemu bych tady jako dal velký palec nahoru, tak to jsou pravidla, které jsou fakt jako hrozně jednoduchý. Jo, na to, že ta hra je takhle docela komplexní, tak ty pravidla mají teda jako 14 stránek, ale jakmile si je přečtete, tak myslím si, že nebo tak ten samotný gameplay už dost odsejpá, nejsou tam žádný jako záludní situace. Navíc má to i druhý bloček pravidel, který jako všechny ty situace ještě podrobně vysvětluje a rozepisuje. A myslím si, že když to budete někomu vysvětlovat, tak to máte docela rychle odbitý. A oproti těm jiným deskovkám, kde se s pravidlama moří několik hodin, tak tady to fakt jako odsejpalo, což je fajn. Pojďme se podívat teďka na to, jak vypadá tradiční singleplayerová kampaň a první scénář. Na bílém deskovkářském stole právě vidíte setup Falloutu pro první scénář jménem Společenství, kterým ta hra doporučuje začít. Ovliv se tady mydlí dvě skupiny, Železnice a Institut, kde Železnice by chtěla osvobodit všechny syntetiky, tvrdí, že to jsou vlastně roboti, kteří mají práva jako stejně jako lidi, a oproti tomu Institut by je chtěl, je vlastně vyrábí a chtěl by je tak nějak využívat ke svým účelům. Cílem téhleté hry je vlastně chodit po té mapě, prozkoumávat oblasti, plnit úkoly a získávat vliv. Jakmile získám 11 vlivů, vítězím, jakmile nějaká z těchto dvou skupin získá vliv na červeném políčku, tak vítězí ona a já končím. Je to úplně stejný jako hra ve více hráčích, s tím, že akorát jsou zvýšené podmínky pro ten můj vliv, ale prostě veškerý pravidla, které tady uvidíte, veškerý pravidla pro boj, pro pohyb, tak je to úplně stejné, jako by tady byla ještě nějaká druhá figurka. A tam pak samozřejmě vítězí ten, kdo ten vliv získá jako první. Já jsem zatím Fallout pořádně nehrál, zatím jsem si sjel pár cvičných kol, abych si ošahal ty mechaniky, ale spoustu těch věcí bude pro mě teďka takový jako poprvé. Takže pravděpodobně narazím na něco, u čeho hrozně failnou, ale uvidíte, prostě bude to první hra pro vás i pro mě. Tady na začátek se vylosovaly nějaký potvory, tam z těch žetonků. Tady máme supermutantského rváče. Jinak už mě dostihl radiace, tak vám tady u toho budu občas docela kašlat. A tady máme robota nějakýho bezpečnostního robota, kteří se mě samozřejmě budou snažit zlikvidovat a já je. Na začátek mám, jako v každé deskovce, nějaký akce. A teďka mi dává největší smysl prozkoumávat tady ty políčka. Takže první akci udělám průzkum. Otočím tady Road 74. A druhou akcí prozkoumám tohleto. A našel jsem supermarket, kde je značka lepčičky, takže tam vylosuju nějakýho potvoráka tady z toho stojánku, který bych si mohl přisunout. A jde tam regulátor, který má pistolku a když se aktivuje, tak už na mě bude útočit. No, já jsem aktuálně spotřeboval svoje dvě akce, takže končí moje kolo. Vytáhne se tato kartička a řekne, některý nepřátelé se budou hýbat. Nepřátelé frakce Institutu, ty tady nejsou. Hmyzáci, ty tady nejsou. A roboti. Takže tenhle ten
robot se pohne o jedno políčko nejblíž ke mně, což bude asi tahle cesta, nevím, někdo by ho hýbnul semka na tu středovou cestu a pak on může chodit i přes ty neobjevený. A já bych asi šel vykydlit toho regulátora, protože to mě může tou pistolkou ohrožovat, jinak já hraju vlastně za člověka, za obyvatele Voltu. Tady mám svoji kartu statistik. Samozřejmě se snažím být co nejvíc special a mít co nejvíc skillů, který by mě pomáhali v tomhletom dobrodružství. Tady sbírám expy, tady se ukazuje moje úroveň radiace, tady mám životy. Jakmile se tyhle ty dvě srandy sejdou, tak končím. Tak já využiju jako svoji první akci pohyb. Přijdu k němu a jako svoji druhou akci řeknu, že chci bojovat. Boj probíhá tím způsobem, že já nemám žádnou zbraň, já mám jenom na začátek kombinésku voltovou. Ta mě funguje jako takový brnění a snižuje mi úroveň damage, takže já si vezmu kostky a vidím, že regulátor, můžu mu dát zranění do těla a do noh. Potřeba dva životy. Takže hodím tady těma kostkama a spočítají se ty zásahy. Tahle kostka střílí do hlavy, to nic, tahle ta kostka střílí do trupu, takže má damage, tahle ta střílí taky jakoby do trupu, takže má druhý damage, je mrtvý. On po mně střílí dvakrát, to jsou tady tyčky, které asi neuvidíte, takže bych dostal dvě damage, ale kombinéska mě jeden redukuje. Takže já dostanu jedno dolů, on je mrtvý, dostanu dva expy, to se posune vlastně tady po těch mých speciálech, jeden ex jde na S, jeden jde na L. Jakmile získám další ex, tak si vylosuju další to písmenko. Protože jsem ho porazil, tak si vezmu nějakou věc z kořisti. Dostávám kovová zbroj, která mě chrání o jedna, ale akce na Cčko a na Ačko mi neumožňují opakované hody. Což mi nepřijde nějak extra dobrý, a možná i prodám. Takže mě aktuálně chrání kombinéska, já si to samozřejmě můžu spojit. Protože když mám kombinézu, tak na ní můžu mít ještě něco jiného, takže aktuálně si tam dám i tu zbroj, protože Cčko a Ačko nemám. Ale časem ten předmět asi nebude tak užitečný, jak by mohl být. Tohle bych asi mohl zamíchat, protože jsem to možná na ty kartičky nemíchal. Byly by tam jenom čtyřky u sebe. No a já mám ještě jeden bod pohybu, který bych mohl nějak využít. Ale příští kolo bych rád zkusil prozkoumat ten supermarket, takže asi nebudu dělat nic. Ve chvíli, kdy porazím potvoráka, tak se vylosuje automaticky novej a dá se na nejbližší volný políčko s tím symbolem. Takže já vezmu dalšího lepkouna, syntetika, a dám ho zase ke mně na ten supermarket. Ale teďka ještě není aktivovaný a nebude mi nějak ubližovat. A vítejte ve společenství, má tady jako úkolovou podmínku, že když zabiju syntetika, tak se posune vliv. Vliv institutu. A něco se stane, já dostanu další dvě kořisti. Zbraně a střelivo časopis, pokud tábořím a nemám Ačko, můžu dostat dva expy, což se hodí. A časopis žít a milovat, pokud tábořím a nemám Cčko, můžu to odhodit a získat dva expy. Tím pádem není to asi pořádně zamíchaný. Takže já to ještě s dovolením jednou promíchám. Tak jo, tenhle ten mrtvej regulátor by se měl zase dát zpátky do té hromádky. Bych se je mohl přesunout blíž, že jo? A vyložím úkoly 15 a 134. Přichází na řadu tyhle ty věci a podobně, když jste koukali třeba na This War of Mine, tak tam jsem si úkoly četl v deníku. Tady je přes stovka úkolových karet, který já vyložím a něco budou dělat. Takže tady mám 15, rezonanci a tady mám 134, maso a kosti. Je to vytažený, tohle to jde pryč ze hry. Tak, rezonance. Rozerval si toho člověka na kusy, ale zdá se být z masa a kostí. Hnus. Nicméně mezi jeho věcmi je přijímač označený Vitruviánským mužem, slovem institut a souřadnicemi starých ruin technologického institutu společenství. Při hledání institutu následují souřadnice a prozkoumej ruiny TIS, což jsou tady. Tam, když dojdu, tak se něco stane. A nebo když se můžu jako rozhodnout, že půjdu proti institutu a vyrazím něco splnit do Diamond City a utratím tam 4 zátky.
Druhý úkol, masové kosti. Je tu pěkný poprask. Mladá dívka jménem Olivia byla vyhnána z domova, protože je údajně syntetička. Prohlásila, že pokud by někdo našel její sestru, mohla by vyvrátit ta směšná falešná obvinění, že je snad nějaký robot. Přidej úkol 135. OK. A děje se tu něco pozvezilého, můžu vyslechnout Olivii jako úkol, nebo můžu jít hledat jejich sestru a budu provádět střetnutí, dokud nenajdu ségru. Jo, to teďka vlastně přidávám tu kartu 135, kde bude ta její sestra. A teďka vytáhnu, protože jsem sám, vrchní kartu tady z toho balíčku a zamíchám to. Jo, teďka buď najdu ségru, nebo se na to můžu vykašlat a vyslechnu si Oliviu. Já mám teda ještě jeden mod pohybu, který použít nechci. Úkol plnit nemůžu, takže pojedou záporáci. A jedou opět robotci, ne, jedou nějací genetičtí potvoráci, který mám tady, to je ten supermutant, takže ten se posune k železnici. Takže já se zkusím střetnout v tom supermarketu, protože proč ne? Třeba tam bude ta ségra. A není tam ségra. Když se přehrabuješ v troskách, všimneš si postavy na zemi. Jak se přibližuješ, vidíš, že to je mrtvý muž. Nemá žádné zbraně ani vybavení. Co dělal tady venku? Můžu prozkoumat tělo a můžu se vykašlat na to, že budu prostě to tělo ignorovat a prohledám oblast. Na prohledání oblast potřebuji hodit 4 úspěchy a můžu si je rerolovat na Pčko, Ečko. Ani jedno nemám, takže tomu moc jako nevěřím a zkusím teda prohledat to tělo. V jedné kapse nalezáš ušmudlanou přeloženou fotografii muže v bojové výstroji s malými dětmi po boku, dívkou a chlapcem. Dokážeš přečíst útržky textu vedle nakresleného ptáčka. Jdu na východ do, nejvíc lituju toho, Ebe a Margaret. Může být Margaret stále naživu? Dostanu 3 expy. Jej, takže za první se vracím semka, mám level up, což znamená, že si vylosuju tady dvě písmenka a jedno si vyberu. Takže třeba tohle a tohle, protože na ně dosáhnu. A mám tu Ačko a mám tu Ačko. Takže si vyberu Ačko. A jsem víc special. Zbytek tady vrátím. A teďka mám ještě 2 expy. Takže 1, 2. Teďka už je samozřejmě obtížnější pro mě dostat level up. Dostanu kořist. Tady mám teďka spoustu věcí. Našel jsem jako společníka Hancocka, který mě může přitáhnout nějakou vzdálenou potvoru blíž ke mně. A pokud nepřítel není při tomto boji zabit, tak o něho přijdu. Takže ten mě prostě pomáhá při boji. A pokud nebudu mít péčku a použiju ho, tak o něho přijdu. Nevadí, to se hodí. Tady si ho dám mezi společníky. Tohle mám tady někde v inventáři. V inventáři můžu mít 3 věci, v každé kategorii můžu mít jenom 1 věc. Časopisy mě tam zatím nezacláněj. Ještě přidávám kartu 5. Karta 5 jde do bunkrů. Takže to zase vezmu a zamíchám. Můžu jít plnit úkol, což znamená, že bych si vyslechnul tu Olivii. Na to by ale musím jít v bunkru, abych ji vyslechnul, takže to nejsem. A v ruinách taky nejsem, takže já se pohnu semka. A víc dělat jako teďka nemůžu. I blbý jenom ty dvě akce, jako zase se nechci úplně natrvalo zakempit v tom supermarketu a hledat ji. I když ona by tam zase měla být příští kolo, protože teď jsem měl už to jedno blbý střetnutí, tak jo, ještě tady prostě počkáme. No tak, šíme potvoráky, nehýbe se nikdo. Já tuhle kartu mám u sebe, o té jsem ještě nemluvil, já ji můžu... Prostě když mají štítaři náskok, tak já mám za to body vlivu a můžu ji veřejně vyložit a přihlásit, nebo vyhlásit svoji loajalitu k institutu, což má spíš asi roli ve víc hráčích, protože každý může jako fandit jiné té frakci. Začíná nový kolo a já se dám opět střetnutí v pustině a teďka tam logicky najdu tu Olivijunu sestru a uvidíme, co nám to přinese. Tak, když se blížíš na místo, do oka ti padne několik hraničních patníků.
Podle Olivie byla její sestra naposledy spatřena tady. Vypadá to nebezpečně, ale měl by se trochu porozhlédnout, aby zjistil, co je na tom pravdy. Můžu jít hledat Olivinu sestru a můžu jí ignorovat a hledat kořist. Já budu hodná, já půjdu hledat ségru. Vidíš dívčino tělo ležící pod převise. Když těl otočíš, vidíš, že nemá jen určitou rodinnou podobu s Olivií. Je to Olivia! O, ta dívka, se kterou si mluvil, je syntetička, která ji nahradila. Najednou zaregistruješ pohyb, nastražila tu na tebe past. OK, takže já se snažím být dobrák a jako akorát to toto. Nedostanu žádnou odměnu a zaútočí na mě, počkej, dokončí úkol maso a kost. Což znamená vylož 137. Ježiši, to za chvilku budu úplně zkartičkovaný. Olivia se ti svěří, že je syntetička opravdu je, ale lituje toho, co udělala. Počkej, to bych měl teda asi prvně dodělat ten boj. Aby to není asi tak správně popsané. Každopádně tady v té pasti na mě zaútočil nějaký brouk. A máme tady škorpici. No tak to vypadá relativně v pohodě. Já vezmu kostky, má slabý místa v hlavě a na těle a žiju dva životy. Tak, vidím tělo, takže je automaticky mrtvá. Ona po mně útočí za 3, kombinéska a zbroj mi 2 vykryjou, takže dostanu 1 damage. A já dostanu 2 expy, což znamená 1-2 level up. A mám péčko a mám elko, takže si vezmu péčko. Už budu za chvilku úplně special. Tak, škorpice jde dopryč. Tím pádem tohle to jde úplně ze hry. A přichází nám to na ostří nože. Tak, Olivia se ti svěří, že syntetička opravdu je, ale lituje toho, co dělala pro institut, který ji vyrobil. Chce uprchnout a začít nový život. Slyšela o organizaci známé jako Železnice, která by jí mohla pomoct. Tak, můžu zaplatit informátora, abych získal kontakt na agenci Železnice. To by znamenalo jít do nějakého sídla Pendletonu a zaplatit 6 zátek. Nebo můžu zabít nějakého robota a zavolat tam. Což jediný robot je teďka tenhle ten. Takže prostě mám ve hře další úkol. Jo, a tohle to je pryč a já za to dostanu kartu vlivu. Kterou si vyložím, bych to měl nějak oddělat, tohleto je discard, tohleto je moje, můžu mít maximálně 4 karty vlivu. Opět jako fandí institutu. Takže mám teďka 2 vlivy, 3-4 vlivy, protože institut má náskok potřebujících 11. No a v druhém kole se prostě pohnu třeba semka, protože tady nemám fakt co dělat a potřebuji objevovat nějaký ty oblasti. Jedou nám záporáci, kdy se hýbou lepkaři, což znamená, že se aktivuje tady tenhle ten. A je tady psychonájezdníka, který je agresivní a půjde po mně útočit příští kolo, nebo pokud se aktivuje, tak nestačí, že jenom doběhne, ale doběhne a hnedka zaútočí, který je nějak neštve. Tak, já potřebuji dojít kam? Do těch ruin, že? I když teda nemám Ečko, Ičko a bude se mě tam blbě házet. Tak otočím tady, jako jedna akce průzkum, kde máme zase potvoru. A já už bych si je mohl konečně přisunout. Mnohem lepší. Vylosujem třeba tohle. Radioškorpion. A jako druhou akci bychom mohli... prohlednout tohle, ať můžu někam chodit. Tak, tady je vod, který se dá taky prohledávat, ale až v pozdější fázi hry, nebo to aspoň tvrdili pravidla. A máme tady další potvoru. Krtkopotkán. Ten má sílu 1, ten mě neštve. A jedou potvoráci, hýbou se lepkouni a hýbou se tady ty prostě zvířata, no, takže toho bude hodně. Tak, tenhle se hýbe ke mně a protože má figurku blesku, tak útočí. Tak. Má slabiny na těle, na nohách, takže mu dám 2 damage, je po něm. On mě zraní za 3, protože mám zase 2 armory. Tak, dostanu jenom 1 ťavku. Tenhle je mrtvej a mám 2 expy.
A samozřejmě se tam vylosuje nějaký další lepkoun, protože nepřátel není v pustině nikdy dost. Teď se ke mně hýbe krtkopotkán, který ale neútočí a hýbe se ke mně, nehýbe se ke mně. Radio Škorpion není na sousedícím políčku, takže se nám blíží. Tak. Máme další kolo. Jako já můžu zrasit toho krtkopotkán, ale je to přijde zbytečný. A já se chytnu od dva na sem a dám si akci tábořeň, která mě vyléčí o 3. Přidám si žetonek, že jsem odpočatej, který mě pak můžu jako libovolně zahodit a přidám mi navíc kostku. Tak a teďka můžu zahodit, nemám Cčko, nemám Ačko teda už mám, takže nemám Cčko, takže tohle to zahazuju a dostanu 2 expy. Tak. A jedou potvoráci. Když se hýbe jenom tenhle ten. Jakmile dojde balíček, tak se pak posune vliv tady těhletěch a točí se to znova. Tím pádem, když hraje víc hráčů, tak je ten balíček tenčí, protože každý získává ty vlivy a hra spěje rychleji ke svému konci. No já si chytnu semka a prozkoumám tu Ashbury Road. Když se protíráš davem, zahledneš známou tvář. Je sice mnohem starší, ale nemůžeš se mýlit. Je to Margaret, dívka z fotografie nalezená v pustině. Můžu jí říct o mrtvém muži v pustině, na čem hážu a potřebuji 3 úspěchy, nebo ji můžu ignorovat. Já to zkusím využít a se zkusím hodit. Přehazovat nemůžu, protože nemám Cčko. Mám jeden úspěch, takže nic se nestalo. Margaret se mnou nehodlá bavit a ztratí se v davu. Můžu obchodovat obchod 1, to znamená, že si můžu koupit nebo udělat nějakou jednu věc. A já za zátku můžu prodat tohleto. Jo, to má cenu 2, jak když to prodám, tak je to o 1 levnější, dostanu zátku. A v příštím kole si můžu koupit něco, co stojí 4. Já bylo správně, ještě když nakupuju, tak se semka přidá nový předmět a jeden předmět se zahodí, aby se to protočilo. Když budu mít Cčko, můžu dostat dalšího společníka. Jo, tu kovovou zbroj můžu prodat příště, dobrý. Tak to nebylo úplně úspěšné setkání. A pak se posuneme 1, 2 do těch ruin, kde máme pak ten úkol. Na který ale teda nemám furt ty pořádný expy, sakra. Jedou potvoráci. Hýbou se lepkouni, takže se nám aktivuje psychonájezdník, jinak nic. Já si zkusím teda splnit ten úkol v ruinách TIS, k té rezonanci, že budu hledat institut. Potřebuju 4 úspěchy na 3 kostkách, což mám, výborně. Když to splním, tak se posune tenhle ten institut. Dostanu 3 zátky, vyložím 18-67 a karta jde do koše. Tak a přichází nám do hry odhalení železnice a zvěstí o voltech. Odhalení železnice. Tvá vynalézavost a vychytralost na institut zapůsobila a získala se z jejich důvěru. Stále se snaží vyvíjet čím dál pokročilejší technologie, ale jsou ohroženi kriminálníky nazývanými železnice. Umístí hvězdičky rovné počtu přeživších vždy na jeden bunkr v pořadí od nejvyšší úrovně. Co znamená rovné počtu přeživších? Jo, já jsem přeživší, já hraju single player. A bunkr z nejvyšší úrovní je tady ta 4 v Diamond City. Asi. A nebo můžu najít velitelství železnice a poskytnout jim podporu. Což nechci, protože já kopu za institut, mám 2 tyhlety. Mohl bych se klidně přihlásit veřejně, že jsem jim věrný. A zvěstí o voltech. Každý rok se v pustině objeví několik nešťastníků, kteří tvrdí, že byli vyhnáni z podzemních bunkrů, vybudovaných ještě před válkou společností Voltek. Možná by stálo za to trošku pátrání. No, tak, mnoho z těchto vyhnanců z Voltu je zajato nájezdníky, možná bys mohl některého z nich něco dostat.
takže můžu kuchnout lepkou na, tím splním úkol jednou cestou, nebo dostanu za to vliv, takže to bych měl chtít dělat, nebo se poohlednu po nějakém starém vyhnanci, který by mi prodal informace, zaplatím 4 zátky a aktivuju to v nějakém bunkru. Což mě přijde zajímavější zabít toho lepkouna, protože to je docela jako lamer. A teďka dáme si ještě druhou akci, protože se to nepamatuju. Já jsem prozkoumal ty ruiny a teďka dejme tomu, že mám bohy, čert to vem. Takže vyrazíme za lepkounem na 1, 2. Do Diamond City vyrazíme později. Tak, otočíme tohleto. Hýbe se nám robot. On to není robot. Ne, počkej, to je mutant. Robota tady žádnýho nemám. Což je asi chyba. Ne, mám, tenhle ten má pistolku, takže nám ji útočí z dálky. Čili boj začíná teď. Já dostávám automaticky jakoby damage navíc. A bojujeme. Tak, on má co? Ruce akorát. Tím pádem já mu dám jedno damage, takže ho nezabiju. Přehodit si to nemůžu ničím. On mě dává za 3, plus tou střelou za 4 a vykryju 2. Takže dostávám 2 damage. 1, 2. A robot tam zůstává. A já jedu. Tak, dám si 1, 2 pohyb. A zautočíme si na škorpiona, který to dostal do rukou, je mrtvej. Já dostávám 2 damage, který vykryjou armory, jsem v pohodě. Tím pádem dostanu exp. Já to tady mám blbě potáčený. A můžu si vybrat mezi P-čkem a L-kem. Oboje mám. A teď se musím podívat do pravidel, co se vlastně stane. A dostanu kartu perku. Tak tam zatím vůbec netuším, co můžu najít. Karty perku jsou tyhle ty srandy. Akční dívka kluk, můžu to odhodit a získat 2 další akce. Hurá. Tak jo, to jsem kuchnul škorpiona a vylosuje se novej tady neaktivovaný. A zase mám problém, že nevím, jestli jsem udělal 2 akce nebo jenom jednu. Já si tady na to musím dát nějaký žetonek. Ale myslím, že tím soubojem začalo moje kolo, že jsem minule dvakrát cestoval, takže se teďka hýbnu k němu. Ještě. Tak, otáčí se kartička. A tenhle ten se posune sem, protože jsem daleko, tak se neutočí. Došel balíček, takže se to zamíchá. A teďka pro jednoho hráče tam je nějaký speciální pravidlo. Posune se frakce, která má mít bodů, takže se nám posune železnice a moje karty vlivu jsou na tom hůř. Tak já jdu v první akce bojovat tady s tím psychonájezdníkem, který má 2 životy, takže by ho mohl sundat, jasný, je po něm. On mě teda dává ťavku za 5, což já vykryju 2, ale stejně to mám za 3. 1, 2, 3. Dostanu za něho voda. Během svého tahu můžeš tuto kartu odhodit, aby si obnovil 5 života, pak utrpíš jednu radiaci. To se hodí. Jo, takže tenhle jde dopryč, místo něho losuju z někoho novýho. Ale pravidla toho Falloutu jsou takový jako svížný a docela srozumitelný. To je velká výhoda téhleté hry. A teďka se plní ten úkol. Vyložím, jo, dostanu kartu vlivu, a zase bezpečnostní. Takže musím teďka už fakt jako hrát na instituce docela tvrdě. A vyložím 68. Známky života. Nájezdníci mají jeden z těch počítačů, co mývají lidi z Voltu na zápěstích. S tím bys měl mít možnost kontaktovat lidi uvnitř Voltu nebo komunikovat se jejich počítačem. Tak, ve mě... Možnost 1. Ve městě určitě nějací vyhnanci z Voltu jsou. Některý z nich by ti mohl ukázat, jak se k Pip-Boy používá. Musí jít do nějakého města, do osady, což jsou tady tyhle symboly, a hodit úspěch aspoň 4 s Ičkem, Elkem, nebo Pip-Boy by měl být schopný přímo komunikovat s dveřmi Voltu, ale k tomu budeš potřebovat pár rukou navíc. Potřebuju společníka a potřebuju jít do Voltu 84. Což
zní jednodušeji. Takže tohle jde dopryč. A já jsem jednou akcí, že ho bojoval. Druhou akcí se teda vydám. Já si dám setkání v tom supermarketu, protože vydat se semka ten na delší dobu. Tak, pár sběračů zhromáždilo své nálezy na hromadu jako sásky. Kdo se první dostane na druhou stranu komplexu a zpátky je vítěz. Můžu jít závodit a potřeba bych naházet úspěch 6, což znamená na každé kostce dvojky. A to brnění mě teda neumožňuje přehazovat Ačko, Cčko. Můžu vyzkoušet trasu, až oni skončí, a můžu chvilku počkat a sebrat jejich věci. Krás nechci, myslím si, že bych to nenaházel, tak já se zkusím trasu, až oni skončí. Nechceš nic riskovat, ale vyzkoušet si to na nečistotě může naučit pár věcí. No, dostanu dvě zkušenosti a dostanu kořist. Hrst zátek, kartu odhoď a získám 3 zátky. Výborně, tak to bylo skvělé řešení. Teď už mám dost zátek a mohl bych jít obchodovat a koupit si nějakou čuprvěc. Tak tohle jde dopryč a jedou zase potvoráci. Tak, mutanti, tenhle ten jde sem. Tak já jdu 1, 2 sem a na červený políčka potřebuji 2 pohyby, takže jdu semka. Byl velmi rychlý tah. A hýbou se tyhle ty velcí, který na mapě zatím nemám, to budou asi v těch červených oblastech. A já jdu prozkoumat Vault 84. Dostanu 4 zkušenosti, což znamená 1, 2, 3, 4. Level up, vylosuju tady třeba Ičko Elko. Takže mám Ičko, hurray. Přidám 71 a jde to do koše. Aha. Tak to nebyl nějak extra zajímavý quest. Tak podle pravidel bych měl ten úkol přidat do nějakého z těch dvou balíčků, ale protože má speciální znak, tak upřímně jako nevím, co s ním úplně dělat. Tak já si ho vyložím a asi budu teďka trošku zarebelan. Hippokratova přísaha. Lékařský robot ve Voltu 84 náhodou utrousil něco o zařízení na druhém místě. Mohl tím myslet Volt 109? Jestli ano, tak to nebyla data z čerstvého případu, že ne? Pokud by měl někdo něco vědět o využívání Voltu 109 pro tajné experimenty, byl by to někdo z těch ilegálních doktorů ve věži. Musím najít místo věž a tam udělat průzkum. Nebo půjdu zkontrolovat a musím najít Volt 109. Tak to úplně nejsou úkoly, které bych teďka mohl plnit. A tak to byla jedna akce a teďka vyrazíme do toho Diamond City, takže druhá akce bude pohyb sem. Jedou nepřátelé, hýbou se lepkou, mě tenhle se aktivuje, kůž. Nevím, kde teďka byl. Jo, tady byl ten krťous. Tak já jdu 1, 2. A teďka jdu bojovat s tím agentem železnice. Tak do noh to dostal, je po něm. On útočí za 2, což vykryju. Takže člen železnice dojezdil. Zabil jsem posledního toho na mapě. Posune se tenhleten žetonek. Což ale pokud dojde na červenou, tak končí hra. Já dostanu 3 expy. 1, 2, 3. A vyložím 24 a 130. Co tu máme? Dobré zprávy ve spolek. Všichni mluví o excentrickém vynálezci, který kdysi za městem na něčem pracuje. Má několik různých projektů a hledá jakoukoliv dostupnou pomoc. Tvrdí se, že jeho výzkum mutancí by mohl pomoct léčit zranění, musím zabít pána supermutantů. Nebo musím zabít bezpečnostního robota, nebo musím zabít zářícího gula. A druhá kartička je vykolejení. Když je železnice oslabená nedávnou porážkou, institut toho hodlá využít a vysláním jednoho ze svých obávaných lovců s nimi jednou provždy skoncovat. Umístit značku úkolu na ruiny TIS, to je lovec institutu. Tak, umístit značku úkolu na ruiny TIS, což by mělo být tady tohleto. A ruiny institutu jsou tady. To je lovec institutu. Hvězdička se pohybuje k lovci institutu místo k přeživším. Jo, hvězdička tam žádná není. Na konci každého kola odeber hvězdičku z oblasti s lovcem. Pokud není v oblasti s lovcem žádná hvězdička, posuň ho o jednu oblast směrem k železnici.
Jo, a já ten úkol splním, jakmile se lovec posune na železnici, protože tady nemám žádný hvězdičky, jak je to vlastně úplně v pohodě. Tak, to bylo to Diamond City a teďka zase nevím, jestli mám akci nebo ne. Tak já se pohnu třeba... Se pohnu třeba asi pryč od toho mutanta, který na mě bude útočit. Co já mám vlastně splnit? Já mám potřebu objevit ty nepřátelé, tak já se pohnu semka v dalším kole zjistím, co je tady. Tak, otáčí se nám kartička. Když se hýbou zvířata, takže krtek jde asi sem. A lepkoun jde sem. A jo, a tenhle se aktivuje, ten sem. A protože tady nejsou žádný hvězdičkáři, tak se lovec posune. Tak, já jdu prozkoumávat. Informovaná farma. Nepotřebuju a tady jde, tady máme zase radioškorpiona, prozkoumáme si tohle, kde je vol 109 a nějaká velká potvora, zářící úl, toho potřebuji porazit, abych splnil ten úkol. A je tam hodně radiace. Tím jsem doprozkoumával, odtáčíme kartu, kde se nám posunou genetičtí mutanti, což je tenhle ten, protože má pistolku, střílí po mně a začíná boj. Tak, dává mi za 5, za 6 se střílením, já vykryju 2, takže to mám za 4, to docela bolelo. 1, 2, 3, 4 a já na něho útočím, on má co hlavu ruce. No, tak toho nezabiju, takže tam zase zůstane. Teď mi dává smysl se možná healnout, takže zahodím tu vodu. Přidám si 5 životů. 2, 3, 4, 5 a zvýší mi to úroveň radiace a vyrazím bojovat s tím gůlem. 1, 2 a pokud mě zraní, tak dostanu i radioaktivní damage. Ale bojovat s ním můžu až v dalším kole. Otvíráme nepřátelé, aha, takže se nám hýbe lepkoun. Jo a lepkoun jde semka. Já jsem asi nehybl tímhle, že? Nebo teď se nejsem jistý, jestli jsem s ním hýbl, ale je to fuk. Lepkoun jde semka a ghoul jde útočit. Tak, on má jenom hlavu. Aha, tak já mu nedám žádný damage. A on mi dá jeden, který já vykryju tím, vykryju brněním. A protože mě nezranil, tak nedostanu žádnou radiaci. Fajn. Dobrý, no, tak jako na něho by to chtělo mít už nějakou ideálně zbraň, tak já jdu jako jednu akci bojovat s gulem. Teďka tady mám dvě ťavky do hlavy, takže je po něm. On mi dává damage za 4. Já dvě vykryju, takže schytám ale dvě damage. 1, 2. A dostanu dvě radiace. Je po gulovi. Já dostanu 2 XP, což znamená level up. Takže si tady vylosujeme Pčko a Ečko, tak dostaneme Ečko. A vylosujeme novou silnou potvoru, což je Yaoguai. A je na tom poličku, kde jsem já, to jsem úplně nechtěl. A protože jsem porazil supergula, nebo zářícího gula, jo, a vědec tím pádem může vyrobit nějaké zařízení na teleportování lidí. Dostanu kartičku vlivu, v tom je bordel. Aha, zase bezpečnostní. To mě... Jo, asi ono to nebylo moc zamíchané. No, mám prostě štěstí na samý bezpečnostní. Takže aktuálně mám 4 vlivy za tohleto. A za každé pole, o které je štít dál než hvězdička, tak on je dál o 2 pole. Takže to je 8 vlivů plus 4 tyhle a 12 a já jsem tím pádem vyhrál. A já měl jsem fakt jako kliku tady na tohleto. A na to, že jsem splnil ty questy, mám prostě 12 livů a win. Takže to byl Fallout. Běháte po mapě, plníte questy, občas k tomu vítězství takhle přijdete jako slepej k houslim. Hádám v těch víc hráčích to bude trošku větší zábava, protože já jsem se teďka zaměřoval na ty úkoly, které pomáhaly institutu, ale jiní hráči můžou mít spíš jako karty na tu druhou frakci, takže vám budou škodit, budou zabíjet potvory, že jo, který chcete zabít vy, abyste splnili ty úkoly. Vzhledem k tomu, že máte vždycky jiný úkoly, jiný potvory, jinak složenou mapu, tak nehrozí, že by se to obehrálo.
A já si Fallout určitě jako zkusím zase příště a ideálně i s někým dalším. Tak to byl deskovkový Fallout, který můžete běžně pořídit ve specializovaných obchodech na deskovky nebo na stránkách Blackfire. Pokud třeba i s deskovkama začínáte, tak tohle si myslím, že by mohla být fajn volba, protože ty pravidla nejsou nějak extra komplikovaný, je to kompletně v češtině a je to tak jako napůl deskovka, napůl to RPGčko. Myslím, že si to teda víc užijete ve skupině lidí než sami. I v jednom hráči je to fajn příběhová věc, ale právě chyběl mi tady někdo, kdo by mi trošku škodil, nebo možná díky tomu, že jsem se jenom pohyboval na těch základních územích, tak ti nepřátelé byli docela šupáci. Navíc docela rychle jsem expil, docela rychle jsem se vylepšoval, oni zůstávali furt stejný, ale to je možná čistě tím, že jsem hrál prostě první základní scénář a v těch dalších ta obtížnost samozřejmě poroste. Tak to by byl Fallout, dejte vědět, jestli jste ho hráli, jak se vám líbí, já se budu těšit zase u dalšího videa a lajkujte, komentujte, sdílejte a komiksu zdar.